Vojto, ty jsi měl šanci vyzkoušet si tohohle hybridního krasavce. Jak se ti v něm jezdilo? Bylo to super. My jsme to testovali jak po Praze, tak jsme potom vyrazili na nějaké toulky po České republice za nějakými gastrozážitky. A tím, že i doma elektrické auto máme a snažíme se jít touhle filozofií tímhle směrem, tak to byla zajímavá zkušenost, protože kombinace jak toho hybridního pohonu, tak potom toho benzínového motoru, který tam je, tak to bylo zajímavé a užili jsme si to. A kam jste s tím třeba vyrazili? My jsme šli po stopách souboje na Talíři, takže nejprve to byly Soběsuky pod Plzní a potom na druhý den jsme ještě vyráželi do Karlových Varů a tuším, že potom ještě Velkou Pardubickou jsme s tím zažili, takže docela jsme ho provětrali. Tohleto auto je, dalo by se říct, pro muže, kteří se nebojí zásadních rozhodnutí. Ty už jich máš taky několik za sebou. Měl jsi vlastně po muži roku celkem tvrdý náraz. Můžeš nám přiblížit, co se tam vlastně přesně stalo v tvém životě? Mm-hmm. Muž roku pro mě byla taková transformační zkušenost. Já jsem do toho šel asi podobně jako do Masterchefa za nějakým dobrodružstvím, za zkušenou a nějak jsem jako nečekal, že by to mohlo dopadnout tím vítězstvím. A s tím vítězstvím bylo spojené spoustu jako povinností, poznávání nového prostředí a přiznám se, že jsem z toho byl trošku vyukaný a kromě všech těch pracovních závazků a povinností, které jsem měl, tak mi toho spoustu přibylo a zároveň jsem byl na sebe docela přísný a tvrdý. A tak nějak jsem od sebe chtěl pořád víc a to prostředí, které na to vytváří tlak, že jo, rychlost, úspěch, prostě podávat nějaký výkon, něco reprezentovat, nějak vypadat, tak mě to prostě potom dohnalo natolik, že mi tělo vypovědělo službu a tak nějak jsem se z toho musel jako zbrchat a pozbírat, no. Já jsem se v novinách dočetla, že ti zjistili i neplodnost. Mhm. Ta se dá navrátit, co jsem z toho správně pochopila? Mm-hmm. Já jsem v tu chvíli nevěděl. Jo? Já jsem se prostě necítil v tom těle dobře. Bylo to tak, že vlastně to tělo mi nereagovalo už třeba na nějaký trénink, protože já jsem se v tu dobu chystal ještě na světovou soutěž v návaznosti na muže roku. A to tělo prostě stagnovalo, já jsem byl imrvére unavený a vůbec mi chyběla taková jako životní pohoda. A v jednu chvíli už to bylo neignorovatelné, tak jsem šel k doktorům, ti mi nabrali nějaké krevní testy a podle vlastně hladin hormonů zjistili, že mám prostě snížené pohlavní hormony a steroidní hormony a stresové hormony úplně vystřelené do oblak, jak prostě vyhořelý 60-letý manažer. No a nikdo nevěděl, co se mnou je, že nějaká jako substituční léčba nezabrala, tak to nakonec dopadlo tak, že jako takový poslední pokus mi poslali na spermiogram a tom se odhalilo, že to je jako velký špatný a nikdo vlastně nevěděl, co to je, proč to je, a nedokázali mi říct, jestli se z toho ještě dostanu. Potom jsem musel absolvovat spoustu jiných ještě vyšetření, jako třeba magnetickou rezonanci, prostě hypofýzy a tak dále, jestli tam nemám prostě nějakou genetickou chybu nebo prostě nádor. Takže to bylo takové dost nepříjemné období, ale tím, jak to pro mě byl impuls ten život dost překopat a hodit se trochu víc do pohody, tak jsem tomu tělu jako věřil, že se uzdraví, že to mohlo být opravdu spojený s tím totálním fyzickým i psychickým přečerpáním. Narazil jsem na skvělé lékaře, kteří mě jako podrželi a dodali mi tu víru, že to může být nějaká funkční změna, která právě jde obnovit a ta funkčnost. No a naštěstí se podařilo. Betty pokračuje v soutěži viditelně dál, pro leckoho je favoritkou. Jaký to pro tebe je mít vedle sebe takhle úspěšnou ženu? Pro mě je super mít vedle sebe někoho, k jakomu můžu zhlížet. Nejenom prostě to, jaký je člověk, jaká je kuchařka, ale jak prostě se během té soutěže zoceluje, protože je to náročné a na začátku tam spousta situací na ní doléhalo. Dneska mi přijde, že je tak mentálně otužená tou soutěží, že ji nerozhodí prostě skoro vůbec nic. Mě by zajímalo, na začátku jste byli pro lidi senzace. Pak se to začalo trošku zvrtávat, že už měli i nepříjemný komentáře. Jak to zvládáš? Víš co, já věřím, že každý si dokáže vzpomenout, když byl zamilovaný. Co to s tím člověkem prostě jako dělá. Jak se toho člověka nemůžeš nabažit, jak na něj chceš koukat, chceš se ho dotýkat, chceš ho líbat. Všechno s ním prožíváš s neskutečnou intenzitou a my jsme se prostě rozhodli to prožívat i v té soutěži, protože ono se to ani jako nedalo skrývat a myslím si, že bychom to nevzali zpátky, protože o to prostě ten zážitek byl jako šťavnatější. Mrzí nás, že někdo to vnímá negativně. Samozřejmě, já kdybych se díval na mistrovství světa v hokeji, tak tam asi taky nechci jako hokejový fanoušek pozorovat nějaký paralelní vztah, ale věřím, že
na to ty lidi budou vzpomínat dobře. Hmm. Že i když to zamíchalo třeba trošku kartama, že to tam vneslo něco, co tam nikdy nebylo, tak my to zvládáme v pohodě. My jsme tam našli jeden druhého a říkali jsme si, tyjo, i kdyby nám ta soutěž měla přinést jenom tu zpřízněnou duši, jenom, a ten život se nám jakkoliv nezměnil, tak je to skvělý. A co plánuješ po Masterchefovi? No tak určitě dál podporovat Betty, uvidíme, jak se jí to bude dál dařit, ale snažit se pro ní být oporou, tak to je pro mě klíčové. No a uvidíme, jaké všechny příležitosti se naskytnou, protože to vaření úzce souvisí s tím životním stylem a zdravím, kterému já se věnuju. A to byla i moje motivace do Masterchefa jít, ukazovat těm lidem, že to zdravé vaření může být chutné a zábavné, že to není jenom o nějakém kuřecím z rýží, ale že člověk může jako objevovat zajímavé kombinace a chutě a zároveň prostě se cítit dobře a být fit. Takže to je něco, na co bychom určitě i společně s Betty potom chtěli navázat, ať už formou nějakých videí, ať už formou nějakých akcí, víkendových kurzů, workshopů a tak dále.